Tak? No. Kamarádka. Linko, kamarádka. No. No. To vyřešila. Šalamoucky, opravdu. Jú. Holky furt neví, co spolu. No. Tak. Vince jede svoji hrabečku, očurávání. Matěj zkoumá pařez. Ne. Belinka pořád míček. Charlie, ten je takový, to je jako výletíčko, Charlieček. Když kota jako odpočívá na sahaře. Vejn. Alisa, ale. Tak mi ho podej balonek. Dej mi balonek. Belí. Belinko. Balonek. Dej balonek. No přines. A